inspiraci hledáte pro tu práci v té přírodě a v těch lidech, kteří ve strání jsou. A možná vám ty díla, které jsou tady na těch stěnách, budou další inspirací. Kromě toho, že letos si připomínáme výročí dechové hudby Straňanka a divadelního souboru, tak si připomínáme taktéž jedno velmi významné jubileum, a sice 20. výročí našeho partnerství s rakouskou obcí Hojrasfeld. Já jsem moc rád, že zástupci této obce přijali pozvání a přijeli na naše dny obce. Chtěl bych jim za to poděkovat, a protože někteří z nich ještě ve Strání nebyli, tak já doufám, že se jim ve Strání bude líbit a že ocení i to, že mají teď jedinečnou možnost poznat Strání nejenom tak, jak vypadá zrovna v tuto chvilku, ale taktéž, jak vypadá očima umělců a i například v různých ročních obdobích. Takže Liebe Freunde aus Österreich, aus Hojrasfeld, willkommen in Strání. No ale protože jsme už bylo dost, tak já bych opět požádal chlapy z našeho pěveckého, mužského pěveckého sboru Sen, aby zaspívali další píseň. Na novej hore, na novej hore, horu mladem si, horu mladem si, poháňaju jim, poháňaju jim, pani podvěnci, pani podvěnci, zlapala sa jim, she